Štěpáne, jak se cítil na prvním tréninku po dovolený? Nebudu hádat, je to strašný zápřeh, jo. Už máme dost po té hodině, takže už je to první trénink, ale fakt těžký. A jak se těšíš na sezonu? Po té koronavirové krizi, všichni máme prostě odpočinek strašně velký, takže natěšenost velká na první zápas určitě. Co výstroj, není to tvrdý trošičku? Já je to tvrdý, no, to se vždycky, terén si to musí sednout a pak to snad půjde, ale teďka to je fakt strašný. Kubo, jak jsi se těšil na let po letní přípravě, po suchý přípravě? Těšil jsem se hodně, pauza byla dlouhá, už to bylo až otravný, takže hodně jsem se těšil. Jaký to bylo dneska? Výstroj tvrdá, let měkej, nebo jak to bylo? No, let je hrozný, no, ale to je každý léto. To je prostě pro každého stejný, jo. A výstroj, tak já jsem trénoval na ledě, takže výstroj je v pohodě. Takhle na tom ledě, dejklo to na tebe trošičku, už se cítíš a těšíš se na tu ligovou sezonu? Jo, tak to se těším, to už jsem se těšil jako od letní přípravy, protože říkám, ta sezona skončila brzo a nikomu podle mě tady ta pauza nesvědčí. No.